Na vaše podněty se zaměříme na pohyb cyklistů a chodců na řízené křižovatce. Teď jsme na křižovatce u Kauflandu, kde je problém s tím, že někteří cyklisté si špatně pochopí, jak se pohybovat na řízeném přechodu a přejezdu pro cyklisty. Je potřeba si uvědomit, že řidič, jako je cyklista, má semafor stříbrnou soustavou před přejezdem, ještě chodec vidí na přechodu semafor pro chodce až na druhé části. Pak nastává problém, když si ten cyklista vnímá na víceprudé komunikaci, když jsou ostrůvek, za ostrůvkem další vidí semafor na další jízdní pruhy a cyklista bere signál zelené z druhé strany jako jeho vlastní. Takže zde nastává problém, že se může splést a do této křivatky vjede, byť má před křivatkou ještě červenou. Je zde potřeba uvědomit si, že legislativa se v tomto ohledu vyvíjí, umožnění více variant a i Hradci Králové se budeme snažit o to, aby došlo k sjednocení těchto stanovišť na světelných křižovatkách a nedocházelo k těmto omylům.